Ahoj děti. Strana 61 nadepsaná F6 je zakončená pátým cvičením, což je slovní úloha. No a abychom neporušili tradici této stránky i tu slovní úlohu. Vy prosím, vypočítejte samostatně. Přerušte si video a za chvíli vám nabídnu své řešení. Máme hotovo, tak já jdu na to. Přečtu si zadání. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Grafické znázornění určitě bude potřeba. Čtu zadání slovní úlohy. Pavlík a Jolanka pojedou v létě na tábor. Okolik dní bude Pavlík na táboře déle než Jolanka? Samozřejmě, že co? Beru si pravítko, no já si ho můžu trošku zkrátit, aby se mě s ním lépe manipulovalo. Podtrhnu si otázku, začíná tady. U velkého písmene na začátku věty a otazníkem. Bezvadný, co kdybych ještě pravítko potřeboval. Pavlík, no. No, zadání žádné číslo. Hm? Musím do toho grafického znázornění. Pavlík, zelená čára, dosahuje až sem. Co, kolik to je? No to odpočítám to odzadu. 20, 19, 18, 17. Takže 17. 17. No a napíšu tam dní. A Jolanka. Ha, to je takhle. Jedno před deseti, takže devět. Devět dní. Tak. No a na cože se mě to tady ptají? O kolik dní bude Pavlík na táboře déle než Jolanka? Jo, tak to je tenhle ten znázorněný rozdíl. No a to zjistím, když od většího čísla odečtu to menší. Tak, sedmnáct minus devět rovná se osm. Tak, a opět se vracím k otázce, o kolik dní bude Pavlík na táboře déle než Jolanka. No, odpovím. Pavlík bude na táboře o 8 dní déle než Jolanka. Tak, ale kdybych takhle odpověděl, opravdu tou celou nejdelší větou, tak to se mi sem nevejde. Takže budu muset trošku krátit. Určitě tam bude Pavlík. Takže na začátku velké písmeno. Pavlík je jméno a je to také začátek věty. Tak P. Tak. A další písmeno. Zhoupneme se dole. P. V. Lík. Pavlík, Pavlik. pavlík bude bu de kde na táboře pozor předložku zvlášť na táboře ta tá bo že a teďka přečíst po sobě tábore, táboře. Jo, a teďka déle než, no, o osm dní. No a dál už se mně se nevejde nic jiného než déle. Než Jolanka, to už tam nedám. Déle, jak se to vešlo vám? Co? Bojovali jste? No, kdyby si jste, jste roztahovali, no tak to určitě byl problém. No a jak to udělali oni? 17 dní, 9 dní, výborně, Pavlík bude na táboře o 8 dní déle. Jo, tak tentokrát i s tímhle tím řešením souhlasím, no a Výpočet máme správně a ta slovní úloha musí mít vždycky nějakou odpověď, která má smysl. No a tahle ta se tam vešla a smysl má.